Musím se přiznat, že na křty chodím rád, takže děkuji za to, že mohu být v této společnosti. Každopádně jsem rád, že tahle kniha existuje, i když na první pohled bych si představoval, že by mělo existovat taky něco, co změří nějakým způsobem dobrotu člověka, co změří jeho ochotu pomáhat, co změří zlobu, abychom taky věděli, kam se můžeme zařadit v těchto ohledech. Je to druhá nejprodávanější kniha hnedka po Bibli na světě. Ta kniha je zároveň nejcitovanější v médiích. Já se budu hrát trošku na sudičku, protože nikdo jsme tady ještě nic nepřál té knize. Tak já bych této výjimečné knize chtěla popřát, aby bylo hodně, hodně výjimečných lidí, aby bylo stále o čem psát. Já si myslím, že to je knížka, která každýho potěší, protože je tam spoustu novýho a hlavně zajímavého. Takže myslím, že to je dárek, který nikdy nikoho neurazí. Shodou okolností mě padly do očí dva rekordy, které jsou velmi bizarní. První rekord je nějakého Angličana, který dokázal tak hlasitě hříhnout, tak hlasitě krknout, že to překonalo i travní sekačku. 118 decibelů je prostě výkon, který opravdu to musel trénovat. Já myslím, že to není náhoda. No a druhý rekord mě padl do očí, protože to bylo aktuální v souvislosti s děním v českých aerolinách, kdy jeden Holanďan sbíral pytlíky na zvracení do letadel, nashromáždil jich skoro 5 500, no a tak mě v tu chvíli napadlo, že by to možná přivítali akcionáři naší letecké společnosti pro případ, že by se našim dopravcům stále nedařilo. Tak od rekordu k politice, jak to říct? No, tak samozřejmě mi to není lhostejný, ale myslím si, že ty rekordy v té knize jsou zajímavější než politika u nás. Česká mise je pro mě vždycky zosobněním naprosto nepřehledného hodnocení, protože můj typ nikdy nevyhrál. Asi mám jiný vkus, je to asi ovlivněno tím, že už mám svoji manželku a všechno poměřuju přes ní. Většina politiků jsou chlapy. Najdete mezi něma někoho, kdo by stál za nějaký poznání větší? Bez ohledu na stranickou příslušnost. Já šalamoucky odpovím, že ne, protože vlastně já se zajímám o jednoho muže a ten v politice není a to je můj přítel. Moje žena mě spíš umravňuje, že nejsem určitě suchár, že se dokážu trošku dovázat. Nicméně to, co asi máte na mysli, tak je z období, kdy jsme navrhovali různé zákony, které byly v souvislosti se zpřísněním trestů pro osoby, které, dejme tomu, se dopustili těžkých zločinů, a to je vždycky nepopulární, pro osoby, které pašovali, obchodovali s drogama. 20, 21. Rekord byl překonán, ale co kdyby to šlo ještě o něco víc? TOP 09 bych přál to, aby udělala rekord ve smyslu toho, že udělá radost voličům, a je to v zájmu voličů, aby jsme získali co nejlepší výsledek, protože pokud my neuděláme rekord takový, abychom dokázali ovlivňovat dění v této zemi, tak v tom případě rekord udělají schodky našeho rozpočtu a pak to bude naše občany hodně bolet. Takže bych si přál, aby ten rekord nebyl měřitelný pouze procenty, ale spokojeností našich občanů a nás všech. Je to pro nás.